V sále kina se uskutečnilo představení 3 investičních záměrů města Napajedla, po nichž proběhla diskuze občanů s představiteli města na jakékoliv téma. Druhým přednášejícím byl architekt Michal Hladil, který představil studii nové sportovní haly v lokalitě Pahrbek. První část jeho vystoupení reagovala na dopis zastupitelstvu města, kde zástupci občanů apelují na zvážení, zdali má stavba vyrůst v záplavové oblasti s ohledem na delší docházkovou vzdálenost, nebo by nemělo být umístění stavby přehodnoceno do vhodnější lokality sportovního areálu 2. základní školy. Zde tedy architekt vysvětlil, proč se stavba vzhledem k její technologii může v lokalitě Pahrbek stavět a jak větší rozměr haly bude moci pojmout více sportovců. Druhá část prezentace architekta Hladila už patřila konkrétní studii objektu sportovní haly. Přiblížil, jaké jsou varianty jejího využití a jak je připravena i možnost bez poškození stěžejního zařízení přečkat větší zaplavení. V rámci této stavby se počítá ještě s 2 tenisovými kurty vedle haly a osvětlením celého prostoru, včetně skatebajkového hřiště. Cena této stavby je vyčíslena na 162,7 milionů korun, včetně DPH. Také tady na naší veřejné prezentaci jsem byl představen, nevím asi. Já jsem svou prezentaci rozdělil na 2 takové hlavní celky. První celek bude taková širší diskuze, která bude vysvětlovat a odůvodňovat volbu lokace návrhu sportovní haly v lokalitě Pahrbek. Poslední dobou se zvlášť ve veřejném prostoru otevřela diskuze a nastolily se otázky, které svým způsobem zpochybňují to odůvodnění, to umístění haly jako. Já se pokusím věcně jak to vysvětlit, na základě jakých procesů jsme k tomu umístění došli, jaké jsou výhody té lokace, jaké jsou přínosy a to stanu, jaké jsou výhody. Toto je první část. V závěru té první části bych chtěl dát nějakou věcnou argumentaci na otevřený dopis, který byl zaslán vedení města zastupitelům a následně byl zveřejněný na sociálních sítích, který znovu se opírá, znovu otvírá otázky o hodnosti umístění, tak bych malý muset se vyjádřit k tomu. A v té třetí části už to bude ta vlastní prezentace toho návrhu sportovní haly, která slouží jako projektový podklad pro další fáze projektu. Ten vlastní záměr sportovní haly na Pajedli stojí dlouhodobě, ten dlouhodobý kapacitní nedostatek vnitřních krytých sportovišť asi není potřeba vysvětlovat. Diskutuje se zde o tom podstatě samého dokončení kryté tělocvičny, která vlastně slouží k akumuluje funkce školní tělocvičny a městské sportovní haly. Obecně ten záměr definoval nějaké podmínky, které by ta stavba měla splňovat. Základní pro výběr lokality byly 3 věci. Soulad záměru s územním plánem města Napajedla, pozemky, na který stavba měla být umístěna, měly být ve vlastnictví města a lokalita měla mít možnost připojit na dopravní a technickou infrastrukturu. Od samého začátku se zvažovaly jako dominantní lokality 2. První lokalita byla lokalita u sportovní areálu Zošova Napajedla, kde ta navržená stavba měla nahrazovat dnešní multifunkční hřiště pro míčové hry. Ten záměr původně byl rozšířený o bazén a o takové víceúčelové sportovní centrum. Tento záměr v důsledku covidu, energetické krize, změny v rozpočtovém financování měst se ukázal jako dlouhodobě neudržitelný, tak vedení města opustilo myšlenku výstavby bazénu a soustředilo se pouze na výstavbu samostatné městské sportovní haly. Výhodou této lokality je samozřejmě prvé povaha v centru města, výborná docházková vzdálenost, vazby na školská zařízení, polohy, dobrá dostupnost na dýženické síti. Tato lokalita má samozřejmě i své nevýhody. V prvé řadě se po zemi nachází centrální části městské památkové zóny, což samo o sobě klade vyšší nároky na architektonickou kvalitu stavby. Stavba nemůže mít charakter
prostého účelového zařízení, ale musí s sebou vyšší hodnotu, tak aby v kontextu okolní staveb, blízkosti nemovité kulturní památky kostela zapadla do prostředí centra města. Pozemek samozřejmě není optimální velikosti, je stísněný. V souvislosti s výstavbou haly by se muselo odstranit stávající hřiště pro míčové hry, čím by v podstatě v areálu školy ubylo venkovní sportoviště, které slouží k výuce, slouží k aktivita dom dětí a mládeže, školní družin a tak dále. Toto sportoviště by nebylo žádným jiným sportovištěm nacházené. To, co nám vnímáme jako důležitý argument, je v podstatě velmi složitá dopravní situace v té lokalitě. Parkování není možné přímo u haly, mimo teda vybudovaná parkoviště, které jsou primárně pro potřeby školy. Je potřeba zmínit, že v přípravě záměru toho předchozího záměru, toho bazénu, byl proveden výstavby těchto sportovišť, byl vyprojektován a je stavebně povolen projekt na budování asi 32 parkovacích míst v této ploše. To, co je dále ještě důležité zmínit, tak je vzhledem té dopravní situaci, tak je v podstatě nemožnost za obsluhy dopravy haly autobusy, včetně parkování autobusů, odstavení autobusů. Ta by se Chomenského nakladní kapacitně dostatečně nadimenzovaná a jakoby obsluha autobusů v podstatě by byla možná. Druhou lokalitou, která se nabízela, je lokalita v rámci sportovního areálu Pahrbek. Města na Pajedla tam vlastní poměrně rozsáhlé pozemky v té severní části areálu. Výhodou tohoto se jedná o pozemky, které jsou v krajové části města. Nejsou součástí zastavěného území, čili jsou na okraji, které navazují na průmyslový areál a tak dále. Čili můžeme zde volit jednodušší formy, stavba může být účelnější, což se v vozovkách rovná ekonomičtější. Areál umožňuje určitý rozvoj, včetně umístění venkovních sportovišť, pozemek je nezatížený jinými stavbami, nehrozí kolize s sítěmi, území má dobrou dopravní obslužnost, může se areál rozvíjet s využitím na stávající i budoucí další aktivity, jako je kluziště, skate park, rekreační areál Pahrbek, i výhledové záměry, které jsou zde, znamená přístaviště Algonové, je zde plánované záměrové cvičiště pro požární sporty, agility park a další. Co já považuji osobně za důležité, určitá kooperace se soukromým sektorem, který může v případě pořádání nějakých turnajů, vícedenních akcí, kooperovat v oblasti stravování a ubytování, což rozšiřuje samozřejmě možnost využití pro akce většího výstavu. Nevýhoda. Pozemek se samozřejmě nachází, co všichni víme, v záplavovém území řeky Moravy. K tomu se dostanu podrobně vysvětlení bez těm vazbám v další části. Stavba obecně v tomhle území přípustná za splnění určitých podmínek, které bych rozebral v další části příspěvku. Určitým negativem, že pozemky se mají ochranu ZOPF, což samozřejmě zvyšuje náklad. Je potřeba ale zmínit, že část to odvoduje příjmem města, kolem 30% se vrací do rozpočtu města. Co bylo často zmiňováno, horší opravy dostupnost pro pěší a samozřejmě chybějící vazba na aktivity v centru města, školy, školky a sportovní areály. Dalším krokem, poté jsme stanovili ty jednotlivé výhodové nevýhody, bylo stanovení určitých kritérií, které z těchto důvodů jsou důležitější, které mají větší váhu pro ten rozhodovací proces, který se týká umístění stavby. Já jsem zde rozdělil ty kritéria, které jsme považovali za důležité, a k jednotlivým těm stavbám vádím určité vyhodnocení těch kritérií. To hlavní kritérium, které si myslím, že je důležité pro určité dlouhodobé udržení financování všech projektů, je ekonomická náročnost stavby. Jak jsem zmínil, ten areál u základních škol by vyžadoval stavbu, která by měla vyšší architektonickou hodnotu, což sebou nese v podstatě vyšší cenu té vlastní stavby.
Další částí, kterou by zvyšovalo vlastně náklady, pokud by se stavba realizovala u základních škol, tak je to odstranění sportoviště, to více účelového hřiště pro míčové hry, což je nějaká investiční ztráta v objemu 3 až 5 milionů. Je zde bylo by zde nutnost přeložit distribuční rozvody zařízení EGV, trafostanici, plus další prasy, na to mám město uzavřenou už smlouvu o formatě cirka 2,5 milionu. Já jsem tady vyčíslil na základě nějaké metodiky jednotné klasifikace stavebních objektů v podstatě rozdíl finanční, který by byl nutné vynaložit v případě, že by se stavba realizovala v té hodnotnější centrální části města oproti okrajové části města. Ten rozdíl je řádově vyčíslitelný v objemu 70 milionů korun, které by znamenalo, to řekl bych hodnotnější, jak je to dneska řešeno. Zatímco v případě realizace okrajové části města můžeme volit jednodušší formy, volit jednodušší, levnější konstrukční systémy a neklást tak velký význam nebo preferovat nad architektonickou hodnotou, účelovost a jednoduchost stavby. Druhým kritériem, které považujeme za důležité, je dopravní obslužnost. A v areálu základních škol máme setky stanic, 30 zaparkovacích míst, které však jsou dopravně složitější, ta orientace nejsou přímo v vali, jsou na ulici Hřbitovní, je tam složitější příjezd. To, co je klíčové, tak jsem zmínil, nemožnost příjezdu a parkování autobusů. Na ulici Komenského je možné pouze zastavení, používá škola, ale dlouhodobé odstavení v případě podání nějaký víkendový akci nájezdu různých oddílů pro sportovní utkání a soutěže je tam prakticky jako nemožné. To vlastně místní centrum samozřejmě a ten provoz té haly nese sebou dopady na okolní zástavbu, především na bytovou zástavu. Ta lokalita v centrální části je obklopena poměrně hustou strukturou bytných domů, jak přilehlé ulici Komenského, tak ulici Divišova, ulici Hřbitovní a pro všechny tyto obyvatele ta zvýšená zátěž převážně o víkendech, pro ta hala bude spojit největším intenzitě využití, by byla poměrně velká. Co se týká sportovního na parku, tak tam vytváříme dostatečných 60 nových parkovacích míst přímo pro potřeby sportovní haly a další cirka 100 míst v areálu rozmístěný jako areálový, které samozřejmě v případě nějaký větší akci by určitě bylo možné využívat. Společné parkování v rámci toho areálu můžeme jít pro více aktivit. Je případně možnost využít toto okrajové parkoviště jako jedné parkoviště pro regionální cyklostezku, což je samozřejmě další možnost využití i pro turistický ruch a obecně občanů. Ta dobrá dopravní obslužnost je podle našeho názoru základním kritériem pro plnohodnotnou funkčnost haly a i dobré využití pro plánovaný účel. Další třetím kritériem, které jsme považovali za důležité, je v podstatě vyhodnocení dopadů v území. Jak už jsem zmínil, centrální části v areálu u základní školy je velmi hustě osídlené. V okruhu se nachází cirka 100 bytových jednotek. Mluvil jsem o dopravě, která v ulici Komenské víme asi velmi exponovaná a jakékoliv další navýšení bude negativní prvkem, který bude zhoršovat kvalitu bydlení. Zatímco v areálu na parku v podstatě je dopad na bytovou zástavbu minimální. Nejbližší bytná zástavba je ta skupina 4 rodinných domů, které jsou ve vzdálenosti cirka 200 metrů. Další zástavba významná začíná až v podélu Farbku, která už je v dostatečné velké vzdálenosti. Navíc zde není předpoklad další výstavby staveb pro bydlení, takže nedojde k zahuštění a případně budoucímu zhoršení dopadů na obytné objekty. Tak z druhé části bych se rád zmínil některým otázkám, které byly položeny v otevřeném dopise a pokusil se vysvětlit argumentačně ty důvody a věci, které v tom dopise byly zmíněny. První bodem bylo, že se ta poměrně rozsáhlá řešilo umístění pozemků v záplavovém území dopravy. Tato skutečnost
je samozřejmě od samého začátku známá. Obecně v záplavovém území je zakázáno podle zákona umísťovat pouze stavby pro trvalé bydlení. Ostatní stavby jsou přípustné za splnění podmínek dotčených orgánů. Umístění stavby v tomto území vydával příslušný dotčený orgán, čímže odbor životního prostředí městská do Otrokovice souhlas na základě vyjádření správce vodního toku, čímže povodí Moravězně, to v případě státní podnik. My jsme v rámci přípravy toho projektu samozřejmě projednávali si dopředu opakovaně s těmito zástupci podmínky, za kterých je možné stavbu umístit v tomto území. Ty podmínky byly definované a v projektu budou dodrženy a splněny. Čili předpoklad, že by nebylo možné umístit stavbu v tomto území, není oprávněný. V rámci přípravy projektu bylo město Napajedla nechalo zpracovat dokument posouzení vlivu stavby na sportovní areál na Pahrbek, který zpracovalo Vysoké učení technického ústavu staveb. V tomto posouzení na základě matematických modelů a ve spolupráci s Povodím Moravy byly nadefinovány modelové záplavy v daném území a závěrem je, že v podstatě při průtocích Q100, Q5, Q20 zaplavení území vůbec nedojde. Území bude zaplavené pouze toho průtoku Q100 a to v místě stavby do výšky cirka 50 cm. Toto je závěr, se kterým projekt počítá a v tom technickém zjištění stavby ho zohledňuje. Vysvětlím k tomu později. V otevřeném dopise bylo právě zmíněno, že to vlastní umístění stavby v záplavovém území předurčuje, že v případě záplavy vzniknou na stavbě značné škody. To stavebně technické řešení stavby umísťuje v podstatě první nadzemní podlaží do bezpečné výšky nad úroveň záplavy a na terénu v podstatě nejsou žádné konstrukce, které by střednědobé zaplavení způsobilo nějaké škody. Čili v podstatě veškerá škoda, která na té stavbě vznikne, bude primárně způsobena nutností odstavit provoz té sportovní haly a zrušit případně plánované akce. Takže určitě relevantnější definice možných škody, že škody budou spíše minimální a budou znamenat úklid na stavbě a nebudou znamenat škody, které jakoby značné. Dalším bodem, který byl zmíněný, který se rozebíral v otevřeném dopisu, byla zmínka, že v území se je složitá geologie, která bude znemožňovat nebo bude technicky znesnadňovat zaujení stavby. Chtěl říct, že geologie je standardní v oblasti údolní niv. Věci, které se tam nachází, nejsou ničím výjimečné a že nebude znamenat založení stavby na pilotách nějaké nestandardní postupy nebo postupy, které by znamenaly menší míru spolehlivosti nebo zvyšovaly jak dramaticky náklady. Většina staveb tohoto typu a většina staveb, které jsou podél řek, je zakládána na pilotách. Není to technologie, která by byla něčím neobvyklá nebo byla něčím zvláštního na stavbě. Dalším bodem, který byl zmiňován, který měl podpořit argumentaci pro umístění haly v centrální části města, byla dlouhá docházková vzdálenost. Tady bych chtěl zmínit, že je primárně koncipované jako víceúčelová městská hala pro výkonnostní sporty, pro rekreační sporty a pro širokou sportující veřejnost. Na základě ověřování kapacitní potřebnosti pro základní školy bylo zjištěno, že v podstatě současná kapacita sportovní haly vyhovuje potřebám škol a školy bezprostředně další vnitřní kryté sportoviště nepotřebují. Protože samozřejmě toho nenavrhujeme na krátkodobý horizont, ale musíme počítat i s dlouhodobým horizontem, tak jsme zohledňovali v návrhu těch potřeb i střednědobý demografický výhled, který rovněž nepočítá, že by došlo k nějakému výraznému navýšení počtu žáků a tím nám vzrostla potřeba pro další kryté sportoviště v centrální části města s vazbou na školy. Čili
Toto byl jeden z těch důležitých důvodů, který nám umožnil v podstatě tu halu vysunout z té centrální části, přerušit jakoby tu vazbu na školská zařízení a umístit ji mimo centrum. Samozřejmě to uvolnění těch kapacit sportující veřejnosti do nové sportovní haly sebou přinese zároveň uvolnění kapacit z té stávající haly, která potom v rámci nějakého rozdělení sportovní aktivit může sloužit to určité typy činností, které jsou spíše určeny pro veřejnost, pro cvičící veřejnost, a ta hala na Fartku může být primárně určená třeba pro tu výkonnostní část sportu, případně pro veřejnost, které nevadí dojížďková vzdálenost. Co je určitě benefitem, je pozice na nadregionální cyklostezce. Já jsem si zkusil namodelovat z nejvzdálenější části města dojížďkovou vzdálenost po cyklostezce, tak vidíme, že to je zhruba 10 minut. Myslím si, že pro sportující veřejnost to není tahle vzdálenost překážkou a nemělo by to snižovat možnost využití stavby. Další částí toho otevřeného dopisu byl podnět, který se zabýval nesprávným vyhodnocením umístění stavby ve stavu územním plánu. Tady bych chtěl prvně zmínit, že dotčeným orgánem nebo jediným orgánem, který vyhodnocuje soulad navržené stavby s územním plánem, je dotčený orgán státní správy, což podle nového stavebního zákona je aktuálně místně příslušný stavební úřad. Ten jediný je vykladatelem územního plánu a ten jediný vydává závazné stanovisko hlediska souladu stavby s územním plánem. Záměr byl opakovaně konzultován s tímto dotčeným orgánem a ačkoliv bude vydávat závazné stanovisko až na základě kompletní projektové dokumentace, z kterého stalo souladu s vyhláškou, tak již na základě studie bylo konstatovat, že tento záměr je v souladu s územním plánem. Záměr se nachází v ploše rekreace hromadné, kde přípustné související využití jsou stavby pro tělovýchovu a sport. Určitým dokladem, který potvrzuje správnost tohoto postupu, je povolený předchozí v nedávné době, kdy zde bylo na stejný plocha povolen plyziště, které je obdobným typem zařízení, byl zde povolený skate a bike park, který je obdobným typem zařízení. Čili umístění stavby v těchto plochách je přípustné. Určitou část argumentace zabývala část, že v blízkosti se nachází nadregionální biokoridor. Tato skutečnost je samozřejmě známá a neomezuje využití toho pozemku té rekreace hromadné. V podstatě ty stavby má umístěné poměrně velké vzdálenosti od tohoto biokoridoru. Navíc tento biokoridor, dneska všichni víme, má charakter pole, který intenzivně obdělávané a záměr počítá s tím, že v rámci investice by se to intenzivní obdělávání v té části vlastně městem zrušilo, ten biokoridor by se osázel, ozelenil, tak aby plnil tu původní jakoby funkci, pro kterou byl v tom územním plánu jakoby vytvořen. V otevřeném dopise bylo zmiňováno možnost, že se nám do řízení přihlásí spolky zabývající se ochranou životního prostředí, které můžou řízení blokovat a prodlužovat. Tady bych chtěl poznamenat, že ta možnost přihlášení spolku do řízení je jasně daná zákonem. Ty spolky se můžou do řízení přihlásit pouze v případě, že jsou dotčené zájmy, které oni chrání. Typickým příkladem je, že například stavební úřad vydává rozhodnutí týkající se ochrany přírody, což bývá nejčastěji povolený kácený stromů. V těchto případech má povinnost zařadit spolky jako účastníky řízení. V opačných případech, pokud se na stavbu nevydává osuzování vlivu na životní prostředí do pana EIA, tak spolky nejsou oprávněný účastníky v řízení, čili za současné informací, které máme, je tato obava bezpředmětná. Dalším bodem, který byl zmiňován, bylo to začátek neznámý ukazatelé stanovení investičních nákladů. Ve fázi studie se standardně provádí oceňování staveb na základě
na základě zatřídění podle kategorie EKS, kde Český statistický úřad vydává průměrné ceny jednotlivých stavebních typů. My na základě tohoto ocenění jsme provedli odhad, který jsme zaktualizovali podle studie, která byla aktuálně upravená s datumem 06/2025. V této aktualizaci už jsou zapracovány další související záměry města, čímž například je předchozí prezentovaný záměr ponechání tenisového oddílu z té výkonnostní části těch sportovních aktivit v zámeckém parku, čili zmizela nám stama zázemí pro tenisový areál, kulty, které jsou tam zase redukovaly počtu 3 na 2 a budou primárně sloužit jako sportující veřejnosti, jako venkovní sportoviště, které bude rozšiřovat možnost využití sportovní haly pro letní období. Ta cena, která je odhadnutá, se standardně ověřuje tím, že se porovná s nějakými realizovanými stavbami v poslední době obdobných typů staveb. Já jsem provedl srovnání se stavbami, které jsem v předchozích letech projektoval a v okolních obcí realizoval, takže můžu garantovat vyšší investiční nákladů a charakter těch staveb. Jednou ze staveb je sportovní hala v Buforicích, kde samozřejmě ta realizace už nějakou dobu předchází, ale tam je investiční náklad nějaký necelý 60 milionů. I tady stavba byla řešená jako víceúčelová, kde spojovala jak funkci sportovní, tak funkci společenskou, což sebou nesou určité zvýšené náklady v oblasti požární ochrany, protože se jednalo shromažďovací prostor se všemi bezpečnostními parametry. Další realizace, která je asi nejbližší tomu našemu záměru, je sportovní hala ve Strání, která byla dokončena v roce 2022. Ta investiční náklad, to se bavíme o investiční nákladech, včetně veškeré související dopravní technické infrastruktury a vybavení a včetně DPH. Takže je to náklad, který v podstatě je jakoby finální pro veřejného zadavatele. Takže to je sportovní hala ve Strání, čili tam je investiční náklad 85 milionů a poslední realizace, která se aktuálně dokončuje a povoluje, je sportovní hala ve Velkých Němžicích, která je samozřejmě objevem, nemyslím velikostí hrací plochy, ale objevem toho zázemí menší a tam aktuální cena, která teď je dokončena, je nějaký 55 milionů. Čili v tomhle kontextu se s plnou odpovědností dobývám, že odhadovaný náklad vyšší cirka 150-160 milionů, včetně DPH, je nákladem relevantním a v rámci další přeskující fázi projektu se tím budeme této realizaci blížit. Už bez koní nebo s volným stálíkem. Poslední bodem, který měl věcný charakter, byla výhodnost, nebo byla zmínka o výhodnosti napojení stavby, pokud by se realizovala v lokalitě základní školy na Hlkou. Tady chci zmínit, že současné stavby podle platné legislativy nebo novostavby se musí navrhovat s tzv. nulovou spotřebou energie, která sebou nese určitou povinnost zajistit určitý podíl obnovitelných zdrojů. Z toho vyplývá na základě aktuálního koláče, který má teplárna v Dobrokovicích, tyto parametry na podíl obnovitelných zdrojů nesplňuje a musela by ta stavba být stejně doplněna nějakým jiným zdrojem, který by nám zelenou energii do objektu jakoby dostal. Takže to je první bod. Druhý bod, který já vnímám jako určité negativum, které souvisí s připojením na centrální zdroj tepla, je do budoucna nemít možnost ovlivňovat cenu tepla například z jeho dodavatele. Ta fixace na ten centrální zdroj tepla sebou nese nutnost to teplo odebírat za nějakou cenu, kterou prostě vám ten jeden dodavatel, jakožto monopolní dodavatel, sice v regulované ceny, kterou do určité míry stát reguluje, dodává. My v rámci umístění na parku nahrazujeme vytápění soustavou tepelných čerpadel v kombinaci s velkou fotovoltaickou elektrárnou, čím zajistíme jakoby výrazný podíl vlastní vyrobené energie a s tím samozřejmě budou souviset i nižší provozní náklady na vytápění. Takže toto by byla ta první část, která se zabývala odůvodněním
200 odůvodnění, na základě kterého bylo vedení města rozhodnuté o umístění stavby v lokalitě Pahrbek nad nutno lokality v centrální části města Huškov. A nyní bych se věnoval teda v části vlastní prezentace. Pokusím se být stručnější, protože vím, že se nám to trošku protahuje. Tady už ty věci, které jsem zmínil v předchozí části příspěvku, co se týká umístění vazeb na územní plány, tak já proběhnu trošku rychle, protože jsme se věnovali podrobně a myslím, že Pečo ještě v rámci diskuze na nějaké konkrétní do toho, jak to vědět. V této části vidíte vlastnickou strukturu pozemků, které aktuálně vlastní město na Pajedla v dané lokalitě. Je zde i zakreslený objekt kluziště, v této části se bude nacházet plocha pro skate a bike park. Zde jsou vidět související záměry, které má stát prostřednictvím Povodí Moravy nebo Správy dopravní, jste říká správně. To bude investorem na vybudování přístaviště. Tady je výřez územního plánu, který řeší umístění stavby v ploše RH26. Toto je výřez z digitálního modelu reliefu Povodí Moravy, který v podstatě značí hranici záplavy či záplavy QSK. Popis haly bych prezentoval až na výkresovou části, aby to bylo zřetelné. Zde možná ukážu ukazatele, které jsou při projektování haly multi, čili počítá se s účastí v hale sportující veřejnosti v kapacitě cirka 250 osob. Součástí zázemí je tribuna pro cirka 290 osob. Počítá se v objektu do stále pracoviště jednoho správce, který měl nastavit nejkomník a vnitřní část areálu, případně i další aktivity, které areálu postupně vzniknou. Toto je situační výkres širších stavů, který řeší to území jako celek. Z této části se nachází zimní kluziště, plocha pro skate a bike park, vybudovaná komunikace, která bude řešit jak příjezd do toho světle zeleného budoucího záměru lagunového přístaviště, tak zároveň příjezd pro veřejné komunikaci jako s takým objektem v lokalitě. Tato čára je to rozhraní, které nám odděluje ten biokoridor od bloky RH, která je určená pro zástavbu. Je zde vidět, že ta vzdálenost od toho venkovního sportoviště je dostatečná a od plochy stavby v podstatě téměř přes 50 metrů, takže ten vliv stavby na biokoridor je v podstatě nulový. Stavba byla umístěna tak, aby podél stavby byla možnost příjezdové komunikace do vnitřní části toho pozemku, kde město plánuje dlouhodobě nějaké další aktivity, ale nikoli v podobě nějakých staveb, protože to zahušťování území stavbami asi není vzhledem k charakteru toho území náplavového úplně zcela vhodné, takže ty plánované aktivity jsou nějaké cvičiště pro bezzájemné sporty, které by mělo nahradit zaniklé cvičiště, které vznikne výstavbou dálničního obchvatu. A počítá se zde, jsem viděl nějaké vize s plochou pro nějaké agility, takže nějaké překážky osazené dělají pro. Toto už je situace k nějakém detailním provedení. Světle zelené aktivity jsou související s budoucím budováním přístavu. Světle modré části jsou jsou stavebně povolená parkoviště společnosti Pahrbek SRO, která budou zajišťovat dostatečné místa parkování pro aktivity této společnosti k území. My tím, že se stavbu umístili nad úroveň Q100, nad podstavbou vznikl prostor, který využíváme jako plochu pro parkování osobních vozidel. Na této úrovni v podstatě se nenachází žádné jiné prostory, které by měly charakter nějakých vnitřních částí s výjimkou dojezdu výtahu a nástupních a únikových komunikačních ramen. Je zde nějaký drobný objekt hygienického zázemí,
který bude udělaný v takovém opravdu surovém stylu, ve stylu rakouský odpočívek na dálnicích, čili beton, nerezové bezpovrchové úpravy, nerezové zařizovací předměty. Toto má sloužit jako venkovní WC pro uživatele areálu bike parku, těch budoucích aktivit, ale i jako veřejné WC v souvislosti s cyklostezkou pro projíždějící turisty a pro další kolendoucí. V součástí budou nějaké sprchy, které budou nějakém žetonovém režimu, nějakém čistoprůd, záchody a nějaký malý sklad. Čili je to připravené tak, aby v případě, že dojde k zaplavení, nevznikly na těchto objektech žádné škody. V navazující západní části areálu jsou umístěné 2 tenisové kurty. Tyto kurty budou s umělým povrchem, tak aby byly určitou alternativou antuchových kurtů v zámeckém parku. Mají primárně sloužit pro sportující veřejnost a jako doplňkové sportoviště vlastní sportovní hale. Tady je vidět kulery z přízemí, 60 dní. Spočítáme vzhledem k tomu, že na stavbě budeme mít usazenou fotovoltaickou elektrárnu, na kterou máme uzavřenou smlouvu s distributorem o výkonu 150 kW, tak počítáme s tím, že bychom tento zdroj využívali i jako takovou uvozovka centrální městskou dobíjecí stanici pro elektromobilitu a měli jsme tam umístěny 8 vysokorychlostních dobíjecích stanic, které jsou už, na které je připravená i trafostanice, která tam je to předchozí části jako investice EGD. Ještě se vrátím k tomu přízemí, bychom počítali, že bychom měli umístěny nějaké dobíjecí stanice pro elektrokola, které by sloužily jako příslušenství nadregionální cyklostezce pro kolendoucí cyklisty. Zase počítám, že všechny tyto zařízení, ty dobíječky byly umístěné nad tou hladinou té záplavy Q100, aby v případě, že dojde k zaplavení, tak nedošlo k poškození těch technologických částí a opravdu ta škoda byla jenom tím, že se nám betonové konstrukce zanesou bahínkem a budou se muset opláchnout. Čili to je celkový záměr v tom technickém řešení. Tady už je půlry z toho prvního nadzemního podlaží. Toto zrychlení je standard i jde v podstatě na nějaký vstupní vestibul, navazuje místnost správce. Ta první část je určena pro užívání veřejnosti, to znamená, jsou zde záchody pro imobilní. Ta druhá část je už ta vozovka čistá zóna, která je tvořenou sestavou vždycky dvojice šaten, mezilednou univárnou. Celkem je zde navrženo jakoby 4 šatny toho standardního jako provedení a 1 šatna ve zvětšeném rozměru se samostatnou univárnou. Prostor pod tribunou je určen pro technické zázemí, technické prostory, nářadovna, nějaká mini posilovna, která má to doplňkovou funkci pro přípravu sportovců před vlastním cvičením, technické místnosti pro uložení baterky, rozvod na strojová techniky. Já jsem možná malinko teďka v té prezentaci oproti té předchozí studii podrobnější, protože ta studie v podstatě je mnohem větší podrobností už a slouží už jako závazný podklad pro další projektové fáze, na které už mají na základě smlouvy jasný harmonogram a jsou v podstatě procesu plnění. Takže proto zatímco ta předchozí studie byla spíš ideovým záměrem, tak to už je takový konkrétní projektový podklad pro další navazující skupinu. Druhé patro je určeno primárně pro návštěvníky, v podstatě pro veřejnost, která se bude dívat na sportovce při turnajích, na své děti při tréninku. Je zde tribuna pro cirka 290 lidí, je zde příležitostný výpad, který bude sloužit při pořádání větších turnajů a akcí jako určité zázemí pro veřejnost, skladové zázemí, hygienické, prostor terasy s výhledem na budoucí výhledové umístění lakonového přístavu. Tato část původně v tom návrhu, který byl platný v tom předchozím roce, sloužila jako zázemí tenisového oddílu. S tím vymístěním ve sportovní složky toho tenisového oddílu do zámku se nám tento prostor uvolnil
a nabízelo se využití na funkce, které jsou časté v sportovní hala, a to je takové určité mini regenerační centrum. To znamená, toto by nemělo sloužit jenom pro sportovce, ale mělo by to být takový autonomní provoz, který bude zahrnovat místnost pro možné působení maséra, která bude zároveň ošetřovnou, společná šatna a klubové zařízení pro 8 až 10 osob, které bude obsahovat v podstatě nějaký whirlpool, saunu, odpočinkovou část, venkovní část odpočinkové zóny. Toto by měl být provoz, který by mohl uspokojovat nejenom sportující, ale i nesportující veřejnost ve formě, nebo řekl bych, městem podporované doplňkové služby pro všechny občany. Z hlediska sportu byl primární důraz kladen na to, aby ta hala byla jako primárně víceúčelová. To znamená, zatím jsou zde navrženy všechny možné sporty, které se na území města provozují nebo by se mohly provozovat, s tím, že po další projektové fázi případně došlo k rozdělení těch aktivit mezi obě dvě ty sportovní haly, kde například se ukáže, že třeba provozování florbalu je víc vázáno na aktivity ve škole, zatímco jiné aktivity se ve škole provozovat nemusí, třeba zlepšení údržby povrchu. Například házená by se trvalo mohla přesunout do této haly, tím pádem odpadlo prasné čištění povrchu a zjednodušilo by to údržbu prostoru. Takže počítáme teda zatím v pracovní době, tam se odehrálo házená, volejbal s nějakými 3 kurty, tréninkové podobě i centrální kurte, košíková, nohejbal. Je tam možné vyznačit tenisový kurt, ale zkušenost je taková, že není možné navrhnout univerzální povrch, který by vyhovoval všem sportům, včetně tenisu. Tenis je natolik specifický sport, že v podstatě provozovat ho jiné než ve hale se speciálním tenisovým povrchem je téměř nemožné. Ukázalo nám to provozování tohoto souběru funkcí na padelské tělocvičně, kde víceméně tenis teda dá pouze na velmi cvičné tréninkové úrovni. Takže dále si myslíme, že co bude mít velkou poptávku veřejnosti, jsou badmintonové kurty, je zde možnost umístit 4 badmintonové kurty, je zde možnost umístit hřiště na florbal, případně pokud by byl zájem, může tady být umístěné pingpongové stoly pro nějaké sportovní využití při sportovních rozměrech haly, kdyby se intenzivně třeba podvíjí. Tady je vidět to vlastní technické řešení. V podstatě ta hala, tato úroveň je úroveň vlastně Q100 podle těch matematických modelů, jak z původní Moravy, tak z vysokého učení technického. Tato úroveň je tou maximální modelovanou výškou záplavy. Je zde vidět, že to opravdu zaplavení je 50 cm od úrovně té strměné plochy. Ta stavba je bezpečné, výšce osazená. Toto je prostor vlastně toho hlediště, který pokud využívám pro technické zázemí, prostor zázemí biopodlaží. Ta hala je navržená konstrukčně tak, abychom optimalizovali, jak jsem říkal, investiční náklady, i rychlost výstavby a v podstatě cenu té stavby celá v železobetonovém skeletu. Bude opláštěná kompletizovanými panely s minerální vatou, čili v uvozovkách se to bude tvářit jakoby jednoduchá hala. To, kde chceme dát tu přidanou hodnotu, je to vnitřní vybavení a ty věci, které slouží primárně sportovců a sportující veřejnosti. To znamená, aby tam byla kvalitní sportovní podlaha, jak budově, tak plošně odpružená, aby ta hala byla plně vybavená sportovním příslušenstvím, zázemí, šatna a tak dále, aby ta přidaná hodnota nebyla v vozovkách v té obálce, ale v tom vnitřním vybavení. Toto už proběhne jenom asi rychleji, jestli znáte. Toto je vizuální formát z jižní strany, ze západní strany. Možná víc je to vidět, to jsme vlastně na vizualizacích. Je zde vidět, že ta voda opravdu pod tou stavbou proteče, že by spodní konstrukce, ta výtavová šachta, tak nějaké stužující stěny jsou bydlenské provedení, tak aby byly minimalizované případné škody. Toto je celková situace areálu, tady upozorním, že to je ta vlastně investice EGV, která souvisí s budováním grafostanice. Tenisové pulty tady, protože nebudou mít žádný dopad na okolní zástavbu, navrhujeme měli osvětlené, aby se nám zvýšila možnost využití ve večerních hodinách,
protože to nebude působit rušivě vůči okolí. To bude jako z druhé strany. Tady je vidět teda ta plocha pro skate a bike park, to je ten televizní objekt toho zázemí, je i veřejný BC, jaké umývárny, který má sloužit i pro budoucí rok. Ty plochy, které budou v této části, zároveň může sloužit jak pro takové komfortnější WC, pro pulziště, pro uživatele, pro skateparku, i pro exhibici. Toto je nepeské más. Já si to je dostatečné, tak bych tím ukončil svou prezentaci a dal bych prostor do diskuzi a dotazů. Otevírám teda diskuzi, jaká se ptá. Dobrý den ještě jednou, kritický zespol společně a děkuji za vaši prezentaci. Já si myslím, že obecně na pár panuje konsenzus, že nějakou halu potřebuje, ale vzhledem k tomu, že je to relativně velká investice, jedna z největších za poslední roky. Mě jako občana zajímá, vy jste o tom už mluvil, ale zajímalo by mě konkrétně, kdy si tam třeba já můžu zajít zahrát ten badminton. Existuje nějaká studie využitelnosti, předpokládám, že by vycházela asi z obsazenosti nynější haly nebo z toho rozhledu sportovních oddílů a je tam nějaký čas vlastně i na tu veřejnost, případně bylo by možné vidět té využitelnosti nebo spíš ten časový harmonogram, jak se tam počítá s jednotlivým provozem? Tak co se týká využitelnosti, na to do nás spíše odpověděli asi zástupci sportovní obce. Co já tedy dneska vím, tak v podstatě ten stávající stav je takový, že dnešní hala není schopná zdaleka naplňovat veškeré potřeby, a to nejenom sportující veřejnosti, ale primárně i vlastního dílu. Vím, že sportovní oddíly házené musí jezdit na mnoho hodin ve večerních hodinách do Zpětíněvy, protože se dovolí nedostane. Takže ta vlastní potřeba si myslím, že byla definována od na začátku, když se ten projekt zadával, kdy bylo prostě řečeno, že ta poptávka po vnitřním sportovišti je natolik velká, že druhé sportoviště je nezbytností. To se řešilo už, jestli mě možná nástupci sportovní obce řeknou, už před x lety. Jo. Konkrétně, kolik hodin oni dneska aktuálně využívají, kolik hodin jezdí a tak dále, to já samozřejmě úplně přesně nevím. Na to by mu nás odpověděl někdo sportovní. Klidně, velice rád, mají plosky. Aktuálně nám schází zhruba 40 hodin týdní. I to, když používáme hodiny, které jsou v podstatě obsazené v té škole, protože tam samozřejmě můžeme mít až od nějaké doby, to znamená té 3 doby. S tím teda, že samozřejmě, jak říkal tady Leder správně, už platíme Brunajde do Propovicí, platíme problémy restriktivy, takže proto dneska už minimálně 1000 lidí, těch sportovců, obměnovaných turidů menodo. A to jsou jednotlivě, to nemluvím to široké veřejnosti a zájemci samozřejmě dva vyzakodívat, jo. Tak potřebuje minimálně nějakých 40 hodin. Aby se opravdu měli na tom a neodmítali, co vždycky mě víc dozí, že odmítáme ty malé žáčky, oni potom samozřejmě odchází, i ti starší cvičenci obchází potom jiném a je to strašná škoda. Jo, protože se nám provedou dohromady spoustu dobrých kvalití, byť za nějaký ty minimální náklady nikdy vůbec nic. Tak by potřeba to maximálně využít. Takže opravdu my tak 35-40 hodin bychom uživili jako nic. Jo, jako nic. Ale to se neví celková odpověď na to vaši otázku. Já to jen taky vidím, že to je potřeba vyzvědat, abyste měli volbu. Ale to je tak záměrno tady pošli okolo veřejnost, aby mestežoval. Jo, takže takhle nějak je takové svatý. Dlouhodobé, prosím vás, více 20 let. Dobrý den, já jsem mluvil teďka předseda volejbalového klubu. Dávám se v Romanovi, my máme v Prokovicích vlastně 10 tréninkových jednotek, které během jednoho týdne. V porovnání s tady nám se stane a s posudem vyjímaní. To je asi tak skvělé. Ještě by se půl na haly, já jsem ty pisy měl nevytrkaný. Z té druhé strany jsem tam okný. Musí tam být? Dá se... Okradla mi samozřejmě nemusí na pobělecí spěrouky, ty to vlastně posídí. To už je čistý sever, který v podstatě při standardním provozu té haly nebude osuměný, tak... Ale je to věc, jestli si řekneme, že to celé postavíme na umělém osvětlení, tak to určitě dokážeme ještě v této fázi z toho projektu vypustit a opravit. To je si myslím třeba ten věcný podnět, který
má v tom dnešním projednání smysl a může být zapracován do těch navazujících vstupů. Nám se zdálo, že to denní vysvětlení může být určitou cílenou hodnotou za předpokladu, že to není slunění, které zhoršuje podmínky toho provozování sportu. Já do tomu chtěl říct, že my třeba hrajeme zápasy dopoledne, o víkendu a třeba vyloženě tady na sportovní hale, která je tady, tak v jistém kabibu je to prostě, řeknu, deficit tady toho lakamnosti, jo, znevýhodně to řeknu jednu. Tak ale když do toho vstoupím, obnat všechny v jižní fasádě, to znamená, tam to prosunění je v podstatě celodenní, kdežto tady je to opravdu v podstatě čistý sever, jo, čili tam není nějaké odsklonění, takže tady předpoklad, že můžeme to namodelovat třeba v různých ročních období, kdy tam třeba začne na to fasádu svítit a můžeme si říct, jestli tam doplníme třeba smění, anebo jestli okras zrušíme úplně. To si myslím, že je věcný podnět, který by určitě stálo za to, aby odborná sportující veřejnost si vyhodnotila a řekla, jestli tam ty okna chtějí nebo nechtějí. Protože co jezdím jako bohavá různě, tak buď teda samozřejmě už nemají diskojetín třeba, anebo prostě dávají normálně venkovní dostí. To znamená, což si myslím, že je zase jako dražší, než tam ty okna nevíc. Děkuju se. Já bych se chtěl připojit za klub Vítího mládeže, dobrý den, Boris Martínek, a říct, že vlastně my se do velké na tuhle základní škole dostáváme na 2 hodiny týdně, prosím vás. To je naprosto pro nás zoufalý stav a potřebujeme samozřejmě těch hodin mnohem víc, protože máme třeba obsazené kroužky, které musíme dělat to potichu na první základní škole a budou po celé svých vlastně klubovnách jenom, jo. Takže pro nás čím dřív bude hala, tím to bude lepší. A taky tento požadavek řeší už x let, jo. Já děkuju. Já můžu říct, tak jak je nastavená vlastně uzavřená smlouva od NIVO, tak se to čeká, že by v podstatě do konce září měla být zpracovaná projektová dokumentace povolení stavby. Na to bude navazovat proces vlastního povolení, který předpokládám, že pokud nenastalo nějaké komplikace, tak může být záležitostí cirka půl roku. V mezidobí se začne chystat dokumentace k výběru zhotovitele a vedení města by rádo vyhlásilo veřejnou zakázku na výběr zhotovitele v průběhu jara příštího roku, tak aby v létě mohl být zhotovitel se zhotovitelem podepsaná smlouva a zahájena stavba. Dobrý den, Reničo, Tata Mišo. Musím tě bych dotaz, nebo spíš dotaz na město. Vzhledem k tomu, jak jsem teďka slyšel vlastně využitelnost té haly, tak bych jel to, že ten časový harmonogram zavěl veškeré spolky napojení sportovní. Nebude asi ani moc prostoru pro širokou veřejnost, možná někdy o víkendu, když tam nebudou mít nějaké závody nebo něco takového. Tak bych chtěl apelovat, zase bych se vrátil na předchozí projekt zámeckého banku, tak aby vlastně v tom zámeckém areálu mohla ta široká veřejnost co nejvíc vlastně využít těch ploch, když nebudou moct využít vlastně tady tohle sportovní halu vlastně přes týden, tak aby na to místo to vadilo. A druhý můj dotaz, viděl jsem to první studii, tady vidím vlastně nějaký posun, což je jako super, že tady je opravdu uvažováno ze spoustu kolíškama, kolíškovosti, sportovní aktivitů, vlastně volejbalu, ping-pong a tak dále. Uvažuje město vlastně v rámci toho té haly dotace, vyšší dotace na jako sportovní více počalovou halu, tak aby vlastně získalo vlastně vyšší dotace než na klasickou sportovní halu. Nevím, si tady to bylo zadání pro tebe jako v rámci tady tohle. Já to možná trošičku komentuju, protože mám zkušenost se sportovními stavbami. Na sportovní haly se dají posledně získat aktuální dotace pouze z národní sportovní agentury. Já z okolností, jak jsem tam ukazoval projekt té sportovní haly ve Velkých Němčicích, což je z okolností obec o velikosti 3000 obyvatel, která se dlouhodobě potýkala s nedostatkem nejčinného sportoviště, tak ten projekt začal chystat v roce 2017, v roce 2019 získali stavební povolení. A 5krát podávali opakovaně žádost na Národní sportovní agenturu o dotacích s vydaným stavebním povolením. Vzhledem k té alokaci, která tam je, a vzhledem k tomu, že samozřejmě je atraktivnější podpořit velké projekty ve velkých městech, které můžou mít větší dopad, tak na tyto vozovka drobnější projekty se v podstatě vůbec nedostalo.
Čili tam zastupitelstvo po volbách se usneslo, že v rámci své strategie a v rámci té nutnosti budování ke stavbě tu stavbu postaví z vlastních zdrojů. To znamená, dalo do toho vlastní, což pro obec téhle velikosti byla nemalá částka. A opakovaně v průběhu stavby i v letošním roce znovu žádalo. Vlastně spojená obrovská administrativa a znovu dotaci nedostal. Takže měli celkem 6 pokusů, ve které se snadil dotaci získat. Takže já osobně v prvé řadě první předpoklad, aby se dala získat dotace, je vydané stavební povolení. Bez toho se s váma nikdo v podstatě nebaví, protože za to je tolik bodů v rámci té připravované žádosti, že bez vydaného stavebního povolení v podobě záměru v podstatě jste téměř bez šance. K té druhé části dotazu, jestli má smysl do sportovní haly vnášet nějaké další funkce. To přináší 2 problémy. Jeden se změnil té v oblasti té požární ochrany. Takhle, když ta stavba je jednoučelová pouze pro sportovce, tak je ta stavba koncipovaná v podstatě jako jeden požární úsek, bez jakéhokoliv dalšího členění, kde se řeší jenom únikové cesty, nemusí se další nějaké speciální opatření na odkouření a tak dále. V momentě, kdy tam vnáší větší počet osob, což je případ kulturních sálů, koncertů a tak dále, tak už se z toho stává shromažďovací prostor, který má úplně jiné parametry na požární zabezpečení. Takže to je jedna věc. A druhá věc je provozní. Byl to třeba příklad těch Buchovicích, kde chtěli, aby se tam pořádaly plesy, aby ta stavba byla koncipovaná opravdu pro širší účel, tak tam, ačkoliv ta investice byla, řekněme, o 20%, 25% možná dražší než čistá sportovní hala, tak ten hlavní problém, na který oni narazili, je problém provozu. Protože neexistuje jiný způsob, jak ochránit tu choulostivou sportovní podlahu při pořádání kulturních akcí, než tu podlahu poklást OSB deskama na nějaké separační geotextilí. Je to případ, co se dělá třeba na Mověstě, když jsou koncerty. Toto v podstatě na malých obcích vyvolává velké provozní starosti, protože zajedám na to lidi, kteří 1000 metrů čtvereční před každou akcí pokryjou OSB deskama, které následně zdemontují, uloží a tímhle způsobem manipulují. Takže ten koncept si myslím, že pro obce už naší velikosti není správný. Kdybychom měli ty funkce rozdělit, měli bychom vybudovat čisté sportoviště, které bude splňovat všechny potřebné parametry pro provozování sportu a tu kulturu soustředit do úplně jiných prostor, nebo ty jiné funkce soustředit do úplně jiných prostor. Protože to bude smysluplnější, a jak bude styčně, tak potom následí provozně. Doplnil bych ještě z pohledu města zase to samé. To samé, co platilo v zámku, to samé bude platit i tady, protože každý soukromý pronájem přináší peníze, že již to říkám, že určitě pokud se tam určitě nikdo nebude vlogovat ty možnosti veřejnosti. Co se týče těch dotací, je to, jak říkal Michal, já jsem sami někdy v květnu dokázal na sportovní agenturu ohledně projektu. Můžu jenom říct ten konec, co mi paní píše, že bude vyhlášen zase 26 ten dotační titul. Píše jenom, by vás upozornila, že z důvodu velkého přetlaku projektových žádostí oproti alokaci výzvy, to znamená, že se přihlašují projekty v mnohem větším objemu, než jsou alokované peníze, nebo staré peníze. Jsou takřka výhradně podpořeny projekty s vyhotovenou projektovou dokumentací s platným stavebním povolením a jejich vysoutěžené uzavřenou svou oddílo. Takže není možné teď třeba žádat o dotace, když nemáme vyhotovanou projektovou dokumentaci, platné stavební povolení a vysoutěženou firmu teďka potvrzené přímo z NSAčka, takže nemá cenu vůbec jim kabiny roční nebudou tyhle podmínky splněny. A už to splníte do jistotu? 100%, určitě. Dotace se teď bude využívat tím návatné kreditů. Já do města tady určitě a tam je teďka, asi se depletu, až 90 milionů, jestli jsem si jistý, jo, ale jako opravdu ta dotace tam je zajímavá, ale ten přetlak je obrovský. Musíme si říct, že dotace budou, pokračovat jedna otázka, tam ještě, jestli se nebude pížovat dotace, jo, na ty půltesky 80% bude to taky do budoucna, nejspíš ne. Bylo to opět půlčí, ale vlastně většinou na tapě nebude klasickou. Ano. Ten program máme. Je to rozšíření úlohu, jako to Sovič Karvy, a vím, že se to nemusí naprojektovalo, když se ta hala kyberde lanuje.
Tak To se může dovolit něco dělat takové. Jo, nazvat něco a jde mi to na nic, to je podvolné, jo? že to není drahý. Je otázka potom, jak to využiješ. Jo. To, že to nevyužiješ, Ale ty dotace jsou, já jsem říkal 20 milionů, a na ty dotace sportovní, co lidi upreš a je, není málo. A co bylo ty moc. Tak prosím. Vám dneska četla dětmu za prezentaci, takže tu novější verzi teda potřebuje, myslím si, že je to škoda. Za mě, protože patřím k jedním teraz podepsaný podtržený dopis, tak bych chtěla říct, že nesouhlasím se všemi protiargumenty, které tady kazíjali. A to ze zcela logického důvodu nepřikládám, že bych se tady byl proti svému vlastnímu projektu, ten tady prezentujete. Takže chápu, že jste dal možnosti, jak svůj projekt obhájit. Na druhou stranu, není to první případ, kdy my jsme jako občané postaveni před v podstatě téměř konečnou verzi a můžeme případně ladit jenom detaily. Takže toto obecně považuji za nešťastnou komunikaci směrem k občanům. Domnívám se, a už to tady padlo, a je to tady vlastně i teďka vícero omíláno v tom smyslu, že je potřeba podle mě do těch napadel dostat opravdu jako veřejnou soutěž, přinést nové podněty, zapojit do toho více architektů, vyžádat si stanoviska. Podle mě, pokud by se prostě připravili dobré podklady k soutěži, tak to přinese více možností a potom tady budeme říkat, to je podobně hypotéza, že stavba, která bude v centru a Pajdou bude 80 milionů dražší. Jo, je to prostě hypotéza. Takže mě mrzí, že vy tady máte pana Pěla řadu zakázek a že pana Pěla to vlastně jako nevnímáte jako výzvu, jo? Že radši prekurujete účelovou stavbu, ale to potom tady tím napadí můžeme stavit třeba na hangár, že? Jestli můžu to krátce komentovat. Já jako architekt samozřejmě jsem příznivcem soutěží. Já považuji to, že soutěž architektonická je jednou z dobrých forem zadávání staveb. Ve většině případů to přináší nějakou přidanou hodnotu. To, co ale je vždycky potřeba zvážit, je ten přímý benefit pro tu konkrétní zakázku. Pokud se město na základě nějakých svých rozpočtových možností a z těch plánů související další rozvoje, ať je to prostor zámku, je to případná koupě zámku, rozhodlo, že na tento typ sportovní stavby může alokovat nějaký objem, tak z toho nám vychází i to konstrukční řešení, ta forma. V této podobě, při to ke zadání, vyhlašovat architektonickou soutěž, v podstatě nepřinese nic přínosné. Architektonická soutěž v podstatě bude znamenat, že každý z těch zpracovatelů se v té zjednodušené zkratce bude snažit přinést něco inovativního, ozvláštního, což sebou velmi často nese zvýšené náklady. Co se týká té druhé části toho vašeho příspěvku, který se týkal vašeho nesouhlasu s tím, že stavba centrum města znamená automatické investiční navýšení, tak to není v podstatě jenom můj odhad. Já jsem to konzultoval s zástupcem NPU, panem Vakvětem Ovšívačem, kterým zcela jednoznačně řekl, že v blízkosti nemovitých kulturních památek NPU nepovolí jednoduchou funkční stavbu opláštěnou Kingspanem. Stejně tak na to reagoval i pan architekt Klang, který zpracovával původní projekt stavby, který musel z těchto důvodů zvolit dynamickou železobetonovou konstrukci, která v době před těmi 5 lety znamenala měsíční náklad 300 milionů zhruba. To znamená, dneska při započtení inflace těch předchozích 5 let bychom se bavili o 0,5 miliardy. Čili to je můj odhad, že umístění stavby v centrální části sebou nese vyšší požadavky na architektonickou kvalitu, což se rovná navýšení o 70 milionů, je zcela střízlivý a celá jednoznačně za ním stojí. Možné navýšení je samozřejmě očekávané, ale nicméně je to váš subjektivní názor. Mě by zajímal třeba názor dalších architektů. Kdyby měli nějaký finanční stroj, aby se tomu postavili. No, i o to jde. Máme tady kolegu pana Vláčka, ten nám určitě jako architekt tomu zaujme stanovisko. Ještě jednou vás zdravím.
Já vlastně mám jedinou poznámku, děkuji za prezentaci, mám jedinou poznámku, kterou jsem si k ním dělal. A to je, že si myslím, že na ten Pahrbek to architektonické řešení nemá být podceněno. Naopak i v souvislostech s tím, že by tam mohlo být jednou lagunové přístaviště, tak si jako město si myslím nesmíme dovolit postavit stavbu, která bude plně funkční, ale architektonicky nebude směřovat tak, jak paní Petříčková zmiňuje tu vizi. A co se týče jako té finanční náročnosti, tak je to asi o prioritách. Myslím si, že pokud chceme stavit hangár, dá se postavit hezký, levný hangár a dá se v něm prostě dělat profesionální sport. A co se týče toho centra, tam samozřejmě prostě ten náklad bude vyšší a pokud by zase k tomu v centru postavili jako k hangáru, tak může to být hangár do centra. A podle mě je to výzva právě třeba v souvislosti s těma architektonickými soutěžema hledat alternativní řešení, nespoléhat na ty standardní konvenční způsoby, což v tuto chvíli jako znamená ten Kingspan. Já to chápu, že to je jako ta nejjednodušší cesta, jak vlastně dospět k tomu plášti, ale existují příklady z praxe, kde prostě se to dá vejít jinými způsoby a to je možná to, co by přinášely ty architektonické soutěže. Vlastně trochu jiné pohledy na řekněme architekturu nebo způsob uvažování o těch stavbách. Tak to je jako poznámka za mě. Já určitě nejsem v stavu tady střílet čísla a říkat, co je pistau. Na to určitě potřebuje člověk jako více času zabývat si ní. Možná související věc tady s tímto záměrem pro mě je vlastně to umístění. Já vlastně na jednu stranu jsem byl proti, na druhou stranu teďka po té prezentaci si myslím, že to není až tak špatný záměr a že se na tom dá stavět nějaká budoucnost prostě rozvoje Napajedel v tomto území. Skrz to, že to je pro profíky, pro sport, pro rozvoj, pro mládež a tak. A o to důsledněji by požadoval, aby se pracovalo s tím urbanismem toho místa, protože to z mého pohledu je podceněné. Je tam na jednom místě Bruslavská hala, úziště, a pak tam takhle někde trčí tady ta stanice, ta kostka, zatím je hozený skatepark, tam vedle toho jsou ty kurty, ale ten organismus toho místa vlastně jako nefunguje z mého pohledu. Nebo možná v základu nějak jo, ale nesnaží se nic víc a dál k rozvoji toho místa. A to si myslím, že by se mělo možná víc hlídat. Vedu dál. Vaším každý dotaz teč. Dobré, tam je Ondřej Sapár, společně. Já bych chtěl pořít ještě Kristýnu Petříčkou a Kamila Kolátka, který tam povedu na to architekturu, jak vlastně Pan říkal, že ty nároky na tu architektonickou hodnotu jsou v tom alternativním místě jako nevýhodná, tak myslím si, že tahle formulace prostě zadává tomu, že to je nějaká jako něco navíc, jak něco jako výjimečného, ale mělo by to úplně základ, protože když se vrátím ještě zpátky, protože to spolu souvisí k tomu z té severní části toho zámeckého parku, tak bavíme se tady dohromady, už je to můžeme říct skoro o 600 milionech a pokud tohle nejsou projekty, které by to město mělo nějak definovat a směřovat hodnotově a kulturně, tak už nevím které, protože myslím si, že taková alokace peněz, když už se zastupitelstvo rozhodlo, tímto směrem šlo, tak by měla být zhodnocena i po více stránkách než té praktické a utilitární. Navazuji na ty jednoduché a užitkové stavby. Ale určitě by měly přinášet i nějakou kulturní hodnotu a nějakou hodnotu toho místa. Jak říkal Kamil, třeba v širším kontextu s nějakým urbanismem. A vy jste vlastně sám to trochu dementoval, to využití toho místa, když jste řekl, že si možná nedokážete představit, že doporučujete vlastně v tom areálu Pahrbku další stavy právě kvůli těm záplavám. Ale to by právě to nedává smysl, protože mi vlastně dává smysl trčit budovat nějaký nový sportovní areál na novém místě, ale
potom nedává mi smysl tady v tom kontextu, tak chceme tam investovat tolik peněz, ale už další věci, další rozšíření těch sportovišť jsou hodné kvůli těm rizikům. Tak tomu právě nerozumím, myslím, že to ještě to nějak komentoval, ještě když tak pokračoval, děkuji. Já jsem neměl na mysli, že další rozvoj areálu není mylný. Já jsem chtěl jenom říct, že ten areál díky těm pomezením, které má, samozřejmě má nějaké limity využití. Dovedeme si tam sestavit sportoviště typu travnatá plocha pro požární sporty, hřiště agility, parkové úpravy, ale realizace ozemních staveb je v tom území složitá. To všichni si, a zvlášť veřejný zadavatel, si uvědomuje riziko záplav, riziko možných škod. A proto si myslím, že pro stavby, které jsou nezbytné umístit na terénu, je to území svazující. Takže nebylo to myšlené, takže by se areál neměl rozvíjet. Ten areál se určitě rozvíjet musí a rozvíjet se bude, ať vznikem přístaviště nebo aktivitama turistického ruchu a tak dál, už jenom tím, že tam vede významná cyklostezka. V podstatě je to takové páteřní vstupní území do města z jižní strany, ale pořád jsme si vědomi těch limitů, které souvisí s tím záplavovým území. To je to, co nás stojí. Celkem oprávněně v rámci spolku upozorňovali, jste zmiňovali vhodnost umístění této oblasti. Čili je to všechno o hledání určitých kompromisů, které mají naplnit funkce, které to město do oblasti třeba sportu potřebuje a nemá možnost je vhodně umístit někam jinam, ale zároveň minimalizace rizik, které by byly způsobené případnou třeba záplavu. A můžete poprosit o odpověď na tu, je to vlastně spíš hodnotová otázka a možná je to spíš na straně toho zadavatele, ale vy si nemyslíte, že investice víc než 500 miliardy korun by měla dnes i nějaké jiné? Já si v prvé řadě nemyslím, že na stavba nějakou hodnotu nenese. Jo, to je první asi věc. Je to věc do určité míry asi subjektivní, každý to může vnímat jinak, někomu se líbí moderní umění, má rád Rubence a nedá se říct, že jedno je kvalitnější než to druhé. Jo? Čili to je asi první věc. Nemyslím si, že to je prostá skladová hala, ve které je umístěná nějaká funkce. To, co já v tom návrhu se budu snažit prosazovat, aby ta kvalita byla primárně zevnitř té stavby, ve vnitřním prostředí, interiéru a nikoli v té obálce. Jo, ta obálka v tom mým chápání sportovní haly v obci, která má nějaké rozpočtové možnosti, je jiná než stavba Outu arény nebo nějaké brněnské sportovní haly, která sebou nese přidanou hodnotu té veřejné služby větší. Jo, to je věc, která podle mě primárně má sloužit těm uživatelům, který má poskytnout maximální komfort, ale peníze, které budeme v vozovkách zbytečně vkládat do nějakých honosnějších řešení v oblasti obálky, jak považuji osobně u tohoto typu stavby za nehospodárné. Něco jiného je oblast kultury, něco jiného je oblast, která sebou nese vyšší tu kulturní a estetickou hodnotu, ale toto je opravdu typ stavby, který je na rozhraní rizik účelovosti a nějakého nositele hodnot. To je to pro pořádek doplním, to jsem vás nechtěla tady na místě kritizovat, spíš jsem reagoval na to, co jste sám říkal, že je to vlastně ty investiční náklady jdou primárně dovnitř, tak to jsem spíš reagoval to. A ještě teda poslední dvě věci, jestli můžu. To se vracím vlastně na začátek, je to spíš taková hodně obecná otázka. Jste vlastně začal tím, že jeden z těch hlavních argumentů je ta doprava, nějaká ta dopravní obslužnost. A mně to přijde, že to je spíš taková strategie minulosti, protože kdybychom tak uvažovali u každé stavby, tak vlastně jako opravdu tady nemáme nic než parkoviště a tak. Tady mě přijde, že spíš ta směřování by mělo být opačné a snažit se ty stavby dělat tak, aby byly ideálně úspěšné pro většinu města. To je docházkové vzdálenosti 5 až 10 dnů, což vlastně tady na Pajedu máme dost dlouhou výhodu, že to místo je relativně malé a téměř ze všech lokalit se do toho centra člověk dostane, jako takže třeba to potenciálně do alternativního řešení haly za klášterem. Takže Ani do kláštera, nějaký tady videa, tam je někoho pěš, kromě sebe. Nechodí tam pěšky, protože tam jsou parkoviště, tomu právě směřujeme dotaz. Jestli bychom měli uvažovat směrem, že k těmto stavbám, když jsou sportovního charakteru, bychom neměli třeba nějaké sběrné parkoviště umísťovat třeba do fastové dálnosti do 500 metrů. A potom třeba ta varianta v centru města by byla vlastně splnější. To je taková opravdu jako široká vás. Nebo teda si, že
jestli je to jako zadání, nebo jestli jste uvažoval. Je to získat nějaké kompromisy. Já samozřejmě možná raději viděl, kdyby byly vhodné podmínky tu stavbu umístit nějaké blížší lokaci centrum města. Ale bohužel město ty možnosti nemá. Jsou na druhou stranu případy, které fungují se to vzdálenosti i vaší vzdálenost je velmi dobře. Sportovní hala v Volačovicích, nevím, jestli ji znáte, je nad městem, v obci, ve velké vzdálenosti, ani ne na rovině. A ta hala funguje bez problémů, je to prostě plnohodnotné městské sportoviště. Čili nemyslím si, že by situování mimo centrum města mělo být překážkou pro nějaké kvalitní fungování. Spíše to opravdu vnímám tak, jak bylo zmíněné, že bohužel dnešní společnost nám pohodlí a kam nedojede autem a nezaparkuje v duchu trendu západní Evropy, tak tam nejde. Je to věc, na kterou se dá bojovat. Tím, že umístí parkoviště 500 metrů a ty lidi budou nutit těch 500 metrů dojít. Nevím, jestli tohle je cesta. Je to spíš nějaké asi hlubší sociologické pojednání, jestli se tohle cestou máme jablivý dál. Je to spíš asi koncepční rozhodnutí, jak chceme, aby se ty lidi v tom místě vyfungovali a tak dále. Děkuji za ty otázky a odpovědi. A samozřejmě obecně ten záměr jako takový je jasný, že je tady naprosto nutný a že ta hala ještě výostatně není to první projekt, který je v pokročilé fázi jako hala tady na Pajedě, takže je jasný, že nutnost té stavby je naprosto klíčová. A já bych v ten konkrétní fotě, třeba jste říkáte, že tam se pokusil zanést všechny sporty. Já bych praktický podnět chtěl přinést, že tam jsou krásné vysoké stěny, zda by tam nešla venkovní lezecká stěna s samojištěním. Děkuji. Děkuji. Já tady k té náplni těch sportovních aktivit chtěl poznamenat, že toto není definitivně ještě rozhodnuté. V určité fázi té projektové přípravy to nepodléhá stavební vůli, to se sporty tam budou provozované, to jak ta hala bude vybavená. To bude potřeba se ještě v průběhu podzimu intenzivně sejít, co pokládá, že proběhnou i nějaké jednání nejenom s tou aktivní sportující veřejností, ale jenom sportovnímu díleli z veřejností a ta náplň se bude ještě účastňovat. Určitě to je jeden z dobrých podnětů, který může vzhledem k té výšce té stavby té haly, té halové části přinést rozšíření možností využití pro širší veřejnost. Takže ty jednotlivé sporty si myslím, že potom budou souviset s tím, jak se rozdělí ty časy i jednotlivých objektů, které sporty budou, které využití bude preferované ale u základní školy a které budou koncentrované tady do této nové městské výcvičové haly. Ale toto je věc, která asi bude ještě následovat v rámci nějakých dalších fází projednání. Já jistě teda můžu se přidat do diskuse, ale ta popad. Já si myslím, že možnost dosáhnout karitaty v případě je susky nemožná, protože tu tápopto, když země dneska bude několika povodních a předkládá, tak jestli nebude doktoba mít, co bude pásovat píkusaný v budoucnu. Takže si myslím, že z tohoto důvodu asi větací jen živká. Ale co se měla? Jestli je zpracovaná studie, kolik budou, jak to bylo nepad. Kdo to bude opospodařovat? Jestli tam v tom areálu neměl být pro strávce, pro pešmáře, protože poje šefa bude denně práce. Reálně nejistý pečí večer to si zadrží, si koně nějaký systém a jedno soboplány dělá. Takže jako si myslím, že do 2 ročné teda i druhé se ten provoz celkový té malý česu tady tohoto, já tady jsem ani nespolečovat. Já bych zareagoval první část, která se týká těch provozních nápadů ve stysu energie tak dále. Ta energetická náročnost vychází bez nějakých legislativních předpisů. Jak už jsem určité části příspěvku zmínil, povinnost pro současné novostavby je navrhovat stavby téměř nulovou spotřebou energie, které musí splnit na základě nějakého energetického posouzení určitou třídu úspory a určitou spotřebu tepla na měrnou jednotku. Toto už samo v podstatě jako stavbu navrhuje téměř pasivní standard. To znamená, ta vlastní tepelná ztráta na spotřeba energie z rekonstrukční podstaty a z toho navrženého stavby technického řešení bude velmi nízká oproti jiným typům staveb. Další prvkem, který snižuje v podstatě tu energetickou náročnost, je zvolený způsob vytápění plus velký podíl získané vlastní energie v formě té fotovoltaické 150 kW elektrárny. Samozřejmě rozumím tomu, že ty zisky budou primárně v letním období, v tom zimním období budou ty zisky nižší, v letním období budou využívány
prostřednictvím dobíjecích stanic, na možnosti chlazení té haly a tak dál. A v momentě, kdy se rozšíří třeba systém povolitního sdílení energie, budou moct být využívané i v jiných městských objektech, což v komplexu té energetické náročnosti všech městských staveb povede ke snížení. Co se týká nákladů, nebo co se týká toho organizačního režimu, správcovství a tak dál, tak to velmi zatím předchází té fázi té přípravy. Když jsem zhodnul ten časový postup, tak v podstatě, když vše dobře půjde, tak by se někdy příštího létě mohla podepsat smlouva se zbudaným autoritem a bude teprve následovat stavba, která může trvat v optimistické variantě nějaký 12 až 18 měsíců při zvoleném konstrukčním systému. To znamená, i provozní modely už pravděpodobně nebude nastavovat toto zastupitelstvo jako by příští. My v tom návrhu počítáme, že tam jsou prostory, které jsou určené pro pracovníka, pro správce, jsou tam nějaké prostory pro technické zázemí, ale to, jestli má smysl tam budovat byt, nebo jestli si ten člověk dojede na kole do svého bydlení na Pajedí, nebo si odjede do nějakého jiného bydlení, tak to si myslím, že v této fázi jakoby toho projektu řešené nebylo. Já bych o tom doplnil, paní Uzala, máte pravdu. Čím víc buduje, tím nám se zvyšují náklady na zdi a dýzání. Kamenáda určitě nebude o jednou správci, to bude o více lidé. Ty byty tady nefungují ve školce, úsporní, ty byty prostě netáhnou. Máme se sypitované ostatně jednou policistu městské, jestli se nepletu maximálně. Taky ty lidi fungujou, ten mod. Co týče té první ukační poznámky, stavební úřad zrušuje, kde se stavkou může ustavit po všech diazovačetách, takže tam dotací ten nebude řešit, určitě zaplavat do zemí, ono to bude vydávat stavební povolení. Tak ty podmínky takové nejsou. Stát to má opravdu nastavené pevně a to záplavové zemí v tomto projektu není vůbec special, takže pokud dostane dotace, nebo pokud je nedostane, tak to nebude díky tomu, že tu záplavové území, ale třeba kde nebudou peníze. A to se nezvám. Ještě se teda ještě jedno, to doplním, když říkáte, vidět obzorně, když se postup ty doplňovalo o něco, tak já bych nabídla doplnit do panoletní koupaliště. Protože to si myslím, že by spoustu akcí občanů využilo. Ty koupaliště, nevím, kde je možnosti koupání na Pajedí, kde jsou jako Jafirovka koupání. Ale ty koupaliště byly vyloženě podle mě dal koupání. Jak to mluvím, ještě, když jsme na úplně majetkové zatím všude, i tam máme majetkové nějaké pásy, no, které jsou kousek od té haly, směruje Cír a sebe, Petr jde. Tady my v podstatě taky využíváme tuto část toho území. Jo. Tady tyto 3 pásy, které ještě vlastníme, tak ty jsou pásy, které jsou aktuálně vlastnictví města, jsou rozvojové a ten účel se tam bude hledat. Určitě zajímavý podíl, a pokud se ukáže, že by to bylo přínosné pro občany, je to celé zvážení, ale sám toto opravdu to není aktuálně jako předmětem toho řešení. Ale ta možnost se tam nabízí. Pokud se nám zvláště ještě podařilo získat tento pozemek, tak získám poměrně velkou celenou plochu, která pro tyto aktivity by byla třeba vhodná. Z časových důvodů pokusím o tábořky plníky, kde konkrétní dotaz pane Hladile, máme spočítané nějaké fixní náklady na odstoupení, revize, odstraha, správce a takhle. Proší částka. Díky tomu, že jsme teďka ve fázi studie a ten projekt se zpracovává, tak ještě díky tomu, že nemáme přesně navěžené technologické zařízení, nevíme účinnost těch zařízení, tak tyto věci se všechny budou stejně tak jako třeba cena toho projektu se budou upřesňovat na základě tu pokračující fázi toho projektu. Nemůžeme na základě studie, kdy není z toho zřejmá energetická náročnost ve smyslu použití technologických zařízení, výměny vzduchu a tak dále, specifikovat tyto věci, čili ten projekt má vždy fáze, kdy se od toho zobecňujícího postupuje k těm konkrétnějším bodům. To znamená, my jsme tím limitovaní těmi zákonnými limity, to znamená, držíme to účinnost, aby třída vlastně průkazy náročnosti splňovaly ty zákonné podmínky, které máme, což je základní předpoklad pro to, aby ta stavba byla úsporná. Takže na základě dokončení projektu ke stavebnímu povolení, kde budou zřejmé technologické zařízení, budeme vědět, jaká je konkrétní energetická tepelná ztráta, jaká je energetická náročnost a z toho můžeme spočítat při nějaké
návrhové ceně energií a v vyrobené podílu vlastní energie, jaké budou ty jednotlivé provozní náklady. Ani konkrétní odhad nějaký, protože já jsem to dal umělá inteligence a řekl mi to, že by to mohlo být třeba 1 až 3 miliony ročně. Tak jenom jestli tenhle interval dává aspoň trochu smysl. Já si myslím na základě těch zkušeností, spíše tam vychází z těch předchozích realizací. Například ta sportovní hala ve Strání, která je v podstatě obrovnou velikostí, nemá teda to regenerační centrum, ale jinak z hlediska šaten a kapacity je jakudy stejná. Je tam teda jiný způsob vytápění, topí se tam plynulými sálavými zářiči, které jsou umístěné v podstatě pod stropem, čili to vytápění je méně hospodárné, tak tam ty provozní náklady, že počítám mzdové náklady, se pohybují řádově kolem milionu. Takže já tak poprosím pana Levila, skončíme to tedy. Děkuji.